Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z základu tradingu univerzity Crypto Kingdom. V minulém díle jsme si představili formaci Hammer neboli kladivo. V této lekci navážeme zrcadlově obráceným patternem Shooting Star, takzvaně padající hvězdou. V minulé alexi jsme si projeli Hammer opravdu z rychlíků. Nicméně, Shooting Star je zrcadlově obrácená varianta Hammeru. A vše, co si tady detailně povíme o Shooting Star, bude analogicky obráceně platit i pro pattern Hammer. Japonský Nagare Bossy, anglicky Shooting Star a český Padající hvězda je protitrendový medvědí pattern. Tělo může být zelené nebo i červené. Stín nad tělem by měl být aspoň dvakrát vyšší jako tělo, pod tělem by ideálně neměl být žádný stín, pouze malý je akceptovatelný. Aby byl tento pattern platný, musí následovat po uptrendu. Nyní se podíváme na psychologii tohoto patternu. Kdo má trh pod kontrolou, bíci nebo medvědi? Modelová situace parající hvězdy vypadá takto. Bíci tlačí trh nahoru v uptrendu. Svíce vykreslí open a bíci pošlou cenu na nové high. V tomto průběhu je úsečka velká zelená svíce a trh vypadá jako silně bíčí. Nicméně na high svíce medvědi silně zabojují a cenu stáhnou dolů, aby úsečka uzavřela níže. Vyšší cena je odmítnutá. Svíce nám říká příběh, kdy obchodníci, kteří si nakoupili dříve, začínají vybírat své profity. To znamená, že odprodávají se pozice. Do trhu se též mohou hnát spekulanti vstupující do krátkých pozic, doufající v pokles ceny, což případný pohyb dolů ještě umocní. Samozřejmě to za předpokladu, pokud obchodování krátkých pozic podporuje daná burza. Tato aktivita způsobí, že cena i hned spadne potom, co svíce vytvořila své nové high. Horník not představuje možnost, že se nakupující mohli dostat do pasti po tom, co se nadšení pro nákup začne utlumovat. Medvědi mohli převzít otěže a může nastat změna trendu dolů. Červená Shooting Star je více medvědí jako zelená, vzhledem ke schopnosti medvědů přinutit stlačení ceny pod Open Svíce. Zelená Svíce otevřela zde na svém lou, cena šla na high a na chvíli bylo její tělo zcela zelené. Cena posléze spadla dolů, ale medvědi nebyli schopni cenu stlačit pod nebo aspoň na úroveň Open více. Na druhou stranu červená Shooting Star otevřela zde. Šla vzhůru na svoji nejvyšší úroveň. Pak ta žena medvědy klesla zpět do konce pod své Open. Zavírá zde. Z tohoto důvodu, že medvědi byli schopni cenu dotlačit k poklesu níže pod své Open, je červená Shooting Star více medvědí. Opět existuje mnoho způsobů obchodování padající hvězdy pomocí čisté price action. Agresivní tradři mohou vstupovat při poklesu ceny podlou shooting star. Konzervativní obchodníci mohou například čekat na potvrzení v podobě vykreslení další klesající úsečky. S dalšími potvrzeními souvisí i to, že se trh bude oddalovat od ideální vstupní ceny. Na druhou stranu, agresivnější typ vstupu za lepší cenu obecně přináší vyšší risk vzhledem k pravděpodobnostem. Individuální nastavení by se mělo vždy opírat o kvalitní test, jako je backtest. Dále by tento pattern měl být opět součástí skládačky v komplexní analýze, spojený například s rezistenční úrovní, trendovou linkou a dalšími prvky obchodní strategie. Pokud jsme třeba čekali na vstup na připravené rezistenci, Tohle by mohl být přesně ten setup, na který jsme čekali. Uděláme si malé cvičení na grafu. Zkuste na tomto grafu najít pattern padající hvězdy a zohledněte definici tohoto patternu. To je, že by měl vytvářet nové high v rámci uptrendu, horní knot by měl být dvakrát větší jako tělo a tělo by mělo být ve spod úsečky. Nezapomeňte číst graf zleva do prava, jak šel čas. Nyní si video pozastavte a najděte si padající hvězdy. Kde jste padající hvězdy našli? Já je našel zde. Samostatných svíček splňující technické proporce samotné svíce Shooting Star je zde více, proto je zásadní definování uptrendu. Já si uptrend určil tak, že by měl trh vytvářet vyšší highs a vyšší lows a zároveň musí jít po sobě dvě zelené svíčky pro vyšší highs a dvě červené svíce do korekce, které mi také definují swingy, flanky. Já osobně mám více volnější pravidla pro Shooting Star a Hammer, které mi doplňují sentiment dalších proměných mého obchodního plánu. Hvězdy a kladiva jsou pro mě důležité například v korekcích. To by bylo pro tuto lekci vše. Moc děkuji za pozornost a budu se těšit na setkání u dalšího videa za Crypto Kingdom Marek Auer.